Máme se vás volat podle jmén. Šimon Kana. Eduard. Který? Richard. Jan Macha. Jo, kupme čas. Olík. Kejš to? Nejdřív musíte splnit akademický slib. Tak zaprvé si všichni stoupneme. Opakuj se po mně. Já, vidím. Přísahám. Přísahám. Že budu svědomitě plnit všechny povinnosti. Studenta magie. Studenta magie. Českého odborného učiliště Duncan. Tak hůlku držíte tradičně takto. V levé ruce. Levou nohou lehce kupředu. Asi tak špičku ve výši očí. Teď si předvedeme jedno z nejpraktičtějších a nejčastěji používaných kouzel. Jde o kouzlo ozbrojovací. Expelliarmus. Tak. Jak vidíte, tak mu byla vyražena hůlka z ruky, protože ví, že v jeho nejbližším okolí se nenachází nikdo. To nemá znamení, teď se jde najít. 26. To nemá znamení, teď se jde najít. Kámo, čím na to? Expelliarmus. Expelliarmus.